Hledáte vlastní bydlení na venkově? S dobrou občanskou vybaveností v blízkosti většího města a za cenově přijatelných podmínek? Pak se díváte správně. Dobrý den, mé jméno je Lukáš Michálek a právě se nacházím v obci Slatiny, 10 km od Jičína, kde bych vám chtěl ukázat byt 2+1 v tomto panelovém domě. Byt je v prvním podlaží a jak můžete vidět, je připravený k okamžitému nastěhování, bez nutnosti dalších investic, a to i se vším vybavením, co tady vidíte. Užitná plocha je 51 metrů čtverečních. K bytu náleží také technická místnost a dva prostorné sklepy. A kdybyste chtěli, tak si můžete pronajmout u zahrady, která je hned za domem. V obci je škola, potraviny, hospoda a autobusová zastávka. Pokud vás byt zaujal a chcete si ho prohlédnout osobně, anebo se chcete dozvědět více informací, tak mi zavolejte, anebo se podívejte na webové stránky nemovitostisradostí.cz. Budu se těšit na prohlídce.